Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás na tiskovce po utkání 26. kola Fortuna Národní ligy mezi týmy FK Varnsdorf a FC Zbrojovka Brno. Utkání skončilo 0-1 a sledovalo ho 598 diváků. Já už mám u sebe trenéry obou týmů, za hosty, za FC Zbrojovku Brno, pana Miloslava Machálka, dobrý den. A za domácí tým pana Davida Ouleru. Dobrý den. Pane Machálku, poprosím vás, jestli se můžete vyjádřit k průběhu utkání. Tak dneska jsme byli svědky bojovného utkání. To utkání nepostrádalo tolik fotbalového stylu, to souvisí s tou únavou, možná i s tou dlouhou cestou. A s tím, že nás ráží neustále karty a oslabení a teď už dneska po dnešku i zranění, takže já jsem velmi rád za to vítězství, poněvadž ze zkušenosti vím, že když někdo hraje o život a o záchranu, tak vydá vždycky více sil a úsilí, než lidí to mužstvo, které hraje třeba o titul. Takže si toho dnešního vítězství velice cením a i přesto, že jsme prostě udělali ten kopanec, že jsme neproměnili pohutový kop, protože si myslím, že poté by se utkání vyvíjelo daleko jednodušeji pro nás. Jsme dokázali 5 minut před koncem dát nádhernou branku, Výhladík vlastně vyřešil situaci 1-3 a za to jsem velice rád a jsem šťastný, že jsme tady dokázali vyhrát. Dobře, děkuji. Pane Ouleru. Tak samozřejmě pro nás zklamání, protože myslím si, že jsme potřebovali trošku spolovali tu hru, ty Zbrojovky, hraje rychle, hraje kvalitně, jsou silní technicky. Myšlením, že to si myslím, že v tom utkání se nám to podařilo. Myslím si, že jsme dokázali dostat takový ty klasické sí hry. Hodně mě mrzí v poločase ty situace, protože tam jsme měli dvě velikové situace, kdy prakticky jeden ten hráč by udal přes tou přehrávku, tak jsme se mohli vysunout tady sami na bránu. Druhá situace, ta taková přechodová, kdy jsme tam šli ze strany Kuba Barát, jsme tam byli v převahové situaci 3-2, střílel, možná mohl nahrávat, to jsou takové ty momenty, kdy prostě si myslím, že jsme to mohli řešit líp, protože s takovýmhle ústavem nemůže počítat člověk, že bude mít 5-6 šancí. Tam je to mrzí, samozřejmě pak jsme přežili penaltu, to si myslím, že nás nastartovalo, zase nám to dodal určitý sezónový, ještě nám to zvedl ten výkon. No, jak říkáte, ne, myslím, že nebylo to jestli utkání bojovný, my jsme to museli tomu přizpůsobit samozřejmě. A jenom je škoda, my jsme tam v závěru prostě dělali chybu a prakticky ztráta hloupá po celku hřiště a dostali jsme zase branku, jak říkáte, jedna na tři, tak jako to mě mrzí. Já musím hráčům poděkovat, odehráli utkání na hranici svých možností, nechali tam naprosto všechno, odpracovali to, oddřeli to, vážím si jich a já si myslím, že jsme v takové fázi, kdy opravdu si to tomu spáně zaslouží. Nemáme kousíček štěstí, nic, všechno je proti nám, nemáme kousíček toho, aby jsme prostě byli schopni si k těm bodům dostat, ale ten fotbal to přináší, prostě musíme se tím projít teď a pozitivní je to, že pořád jsme v situaci, kdy máme všechno na svých rukou. Tak to vlastně, takže my se musíme připravit dobře na Sokolov a jdeme dál. Já ještě připojím jednu otázku, pokud nezdržujeme pana Machálka. Přesně jak on říkal, samozřejmě ta motivace proti takovému týmu, jako je Zbrojovka, je úplně jiná, než třeba bude na Sokolov a Vítkovice, soupeři, kteří nás čekají. Jak se namotivovat na tyhle soupeře? Tak ta motivace je jasná, máme dva body na Sokolov, hrajeme v Sokolově, je to venkovní utkání, kde nám to vyhovuje víc ty zápasy než doma, takže jako my se rád těšíme a rozhodně s tím soupeřům můžeme zkázat, že nejsme v situaci, že bychom byli někde dole, hráme už zadarmo a jsme se rád dokážeme do posledního kola. Určitě, fanouškové přeji hodně štěstí a děkuji za dnešní výkon samozřejmě. Děkujeme. Pane Machálku, děkujeme za váš čas, šťastnou cestu domů, mějte se na shledanou. Let's go.
Thank you.